otec Šebestián, tak jak já ho znám, on otvírá prostě srdce, otvírá dveře lidem, vpouští je jako do svého života. Poskytuje sociální zázemí různým osobám, které z jakýkoliv důvodu například nedosahují pomoci státu, například navrátilci z výkonu trestu, osoby sociálně velmi slabé nebo osoby, které najednou se ocitnou v situaci, kterou neumí sami řešit. Funguje to u nás ne tak, že by to někdo vymyslel, ale spíš, že ta nouze. Prostě lidi klepali na dveře, neměli kde bejt a člověk na to reagoval, protože máme velký barák, takže jsme zkusili sem ty lidi nějak vzít. Dohromady asi je to 50 lidí, o které se otec Šebestián stará a kteří vyplňují většinu jeho každodenní náplně, jeho času. To ryze kněžský bych řekl, že u mě je tak jen třetina a dvě třetiny je spíš to ostatní. Takže kdybych to řekl ošklivě, tak vlastně zneužívám své pracovní doby pro své koníčky. Na Moravskoslezsku poskytuje nadstandardní sociální služby, včetně přístřeší, odívání, stravování, přepravy k lékařům, jednání na úřadech a podobně. A také tyto osoby on učí, aby se naučili vyjít s těmi finančními zdroji, které mají k dispozici, což je docela zásadní. Láska je kreativní, on vždycky nachází způsob, jak tu situaci řešit. A proto si myslím, že tolik lidí k němu přichází. Mě zachránil doslova do písmene život. Já jsem kolaboval, já jsem byl na ulici 10 let. Věděl jsem, že už končím, kdyby nebylo ho, tak dneska tady s váma nemluvím. Kdyby nebylo Šebestiána, tak tady není nikdo asi. Že nikdo by to nezvládl, nikdo. To, co oni jako přispějou z toho příspěvku na bydlení, z toho my jsme schopni provozovat ten základní režim. Že to nemusím dotovat, dřív jsem to musel. Ono to funguje už jako řadu let, takže z toho vidím, že zatím koncept je a jenom proto, že není nějak formálně napsaný, neznamená, že by neexistovala a řekl by, že je o to silnější. Pro mě to je jeden z projevů ryzí boží lásky, to, co je mu profesně a duchovně naprosto nejblíž. Vidím to jako plamen, který se prostě šíří dál. Myslel jsem si, že toto nemůže jako dlouhodobě fungovat, protože to nemá to zázemí, jako nemá to žádný finanční krytí. A pak vidím, že ta pomoc přichází prostě z čisté jasná. Je to od lidí, kterým on pomohl, a nebo lidi, který on inspiroval. S otcem Šebestiánem je nějak držíme nad vodou. Všichni, co odešli a setkávám se s nima třeba ve městě, tak všichni pláčou, že by chtěli zpátky. Že jim nedal nikdo to, co on. To je krásný, ne? Člověk v srdci, když má nějakou jako otevřenost, soucit, lásku, tak prostě vás to nutí. Takže to nitro vás vlastně vám to přijde, jakože to přece nejde dělat jinak. Je nemocná společnost, která nefunguje, tak já si myslím, že aspoň my chceme fungovat. Tak, jak by měl podle mě fungovat každý.